Tak koukej, mám postiženou holku, ale miluju ji. Že protože podívej, holka se mi spostižela, že protože hodně petovala. Drogy unašely a holka je z toho postižená. Podívej se, pomůžu ti, půjdu do toho videoklipu a teďko mám velký starosti, aby se mi z toho moje přítelkyně dostala. Modlím se k Pánu Bohu a miluju ji, Denisku, a snad se z toho dostane. Nemá hulit trávu, hulila trávu, já jsem spal doma, hulila trávu a dostala holotropa. No, a tady to mi nemůžeš, Vinku můj, petovat, hulit trávu. No, koukej, tak blázen si. Takže budeš jako vedry tom, jo? Jak, já chci zatancovat, nebo jak? No, ukáž, jak budeš zpívat, já zatancuji do toho videa. Jako něco mi snad zaplatíš, je protože teďko mám boj. Mám boj, mám problémy s bydlením, se živobytím, ze vším. A potřebuju pomoc. Protože takový kamarádi, že protože vidí, že mám holku nemocnou, tak mě ani do práce nevemu. Tak co to jsou za kamarádi? A já, ona může být se mnou v práci. Co jim tam vadí, když je nemocná? To se kamarádi? To je živý video? Není živý, jdi tam. Teď už se jí počurala. Jaj. Chudák. To je holo, to má strávy, ne? Já budeš holit holi. Nebudeš holit trávu. To nenatočila si ne? Jdi nahoru za ní a dá ona, dá ten Starbucks voda. Pojďme. A číslo, ty nemáš číslo telefoní? Tady nemám telefon. Nemáš kartu? Ne. Ty mi dostaneš se z toho? Ne. Dávej no, furt. To je trávy. Nesmí holit trávu. Nesmíš mi holit trávu. Miluješ mě? A budeš hulit trávu? Budeš hulit? No vidíš. Čau to holky, mě chystá. Ona se z toho dostane. A dá pámu.